Zavolej dětka. Říká se, která přitom píchá tanglovou. No, jsem ani žádal, jsem dostal útrum od Vartega. Fakt? Jo. Ani jen lehce na pipinu? Nemá. Ty vole. Ono nemá pipinu. Ne, nevím, pičo, mrdám to. Ale aspoň máš to. Já jsem dead. Jo! Falcon Revsguard, ne! To nebylo, ne? Ne. Byl, to bylo real. Ne, ani pičo. Já byl. Ne, nevěřím ani kokot. Byl. No pojď se podívat, že jo, pojď se podívat, že jeho toho, že jo, na první hru. Já neříkám, že... Ne. On padá s týmy taky, halo. No padá, no ano. Fucking bullet pussy. No jako měl pistolku a ty jsi měl pumpu. On mám tě zabil. No jako měl SMGčko a naběhl na mě a měl šíře. Ne. Hele, Retro, on taknul fight, takže je to jeho chyba. On si věřil, že to vyhraje, takže měl právo, nebylo to nefér. On si myslel, že to bude nějaký slabý bod a pak sluka ta boostband. Big boostband a destroyer. Ničitel, všech, koko. Pussy destroyer. A jmenuje se takhle? Jmenuje se Falcon Revsguard? Jo, nevím, je tam vidět. Tak ty kokote, ty to pořád sleduješ. No, ty jo, ale víš to, nelži. Ale ty plány, protože tady nemají šanci. Boostband takzvaný odpaňovač. No dobře, že to asi cringe se koko, to víš co. Jo. Nemůže to být cringe. Kurva. Jsem si nějaký playlist? Jako teď máme ho... Počkej, ale teď máme ho jednex, nebo jak to chodí? Jo. Yeah. Napiš mu PayPal. Teď máš 24 hodin na to, abys mu na to napsal PayPal na ten. A když to, nepošle? No když to nepošle, tak ti musí platit dvojnásobek pak. A je to normálně soudně vymahatelný. Aha, to je banger. Uzvende, dropuj lazy. Kamo, to je W kilo kaca. Počkej, ticho, drž píču. Jdu vyhlašit. Že nechce legit fightit. Hajaj, kurvičko! Bullet pussy. Jak jako mluvím? Máš to sráč. Co to je hopit? Kaš? Ok, já prostě mu to poslal. Jako mám dva pedy ze Steam. Já furt nemám brokovnice. Ok, mám tři pedy, ty pičo. To ti mrdá legit. Get the fuck out, pussies. Kamo, jsem zašel přípek a zabil mi omylem lovan. Ty hráš Retro? Jo, já jsem mohl mít lamu, ale prostě jsem se spawnul o lamy, ale naběhne mi týpek do boxu, takže prostě se ho musím zabít. Zaněl. A nemám lamu.
cangl. Píče, kámo. Hraješ pro to PR? Minimálně PR. Máš píču kauta. První hra, že? Hlavně teď nikdo není na sudat. Tak to je v píči ta zóna. Dobrý, no, to jsem totálně dojebal, lidi. Co dělá? Mám zjít 23 bagy než 2 flashy. Já si zabil toho týpka, jak to bude decent rák. Už bende. Mám 4 pady. Hrává matro, prostě já na to, já jsem ho mohl být zabít už. Ach jo, vidím. Oh, let's fucking go do piče. Holy fuck. Dobrý, jak jsem dohrál. Ty piče, get fucking roll, ty kundo slabá vypíčená. Kolik máš vodíčku, Violeta? Dva. Já mám 4 long squady na spawnu. Holy shit. Skrze mám spasa, no máme se na 100. Já mám spas z Kara a P90. Retro. Tohle bude prohra. Tohle bude výherní. Jo, tady mi coaching. Tam ten je ono. Vyslapí to. Pajepse, ježiš, ty nula. Mám si spíčovat, kopil to slime. Imagine, že bych dneska cashnul. Já bych se pohled, ježiš, já bych měl strašně ego. Já nemůžu cashnout. Ale bys ego z toho, že se jednou uklikneš random? Jo. No. Z toho jako ty, že máš jako, že se uklikneš třikrát a jednou snaž carried by mucin. Jo. To je pravda. Já jsem se vlastně uklikl dvakrát a to jsem dostal kvíličko. Ne? Rachel, nevím co jsi řekl. To je jedno, že jsi slabý. Uklidu. Neřád. Co říct? Tak jsem tam tady před ním utíkaj. Ale flopper, kámo, jsem měl cít možná. Kámo, vyplatí se držet harponama s dvoma juzama? Pa? Jo, určitě. Retro, koho to je pick, nevíš? Ne, to bude určitě kambina, je to Patrick, jak napsal. Dobrý, jaká čela a kráma šeli, no. To má nula ping. Oni mají všichni nula ping. Já dostal dozad spray, když jsem pošel týpka.
No, oni mají nula. Ty. A ze čtyři? To se nikdy nezapnu. Dostanu spray dozad, když pušuju týka a pak prostě má nula ping a vezme všechno na první. Všechno! Ale trajím si dát, Matt. Píčo. Můžu pěnout další zónu klidně. Mám tři peny. Hej, ne, level tady leží pod třeba už do piče. A na co, vole? No do kurva, vole, mám ležit dobrou hrak zmrteť. Mám ležit všechno, mám spát, tři peny, full mat. Opadá drop, kurva, ale ten je daleko asi. Ej, Retro, kde je dobrý vole z toho Antropiku, jak je tam tahá jako kod Lucky nebo Alien? Lucky. Lucky. Yeah. Alien hraje Vipo, ten je taky dobrý, ale, jak, ale ten Lucky ten dá, ten má insane name úplně. Nic zase pro na čas. Co kurva, pro na čas? Ale když jdeš taky koukat? Já koukám už. Tak pojď, jdám do jiné růmka. Já mluvím mě. User was moved out of your channel. User was moved out of your channel. Ah, pičo. Ne, proč bys mě střílel, když jdeš dostal se mnou do zóny, ty retard, ale tak co už. Co dělá? To je vtip jako teďka? To je vtip! Jsem si zahrál cash cup? Ale v série? Já ale tady. Dobrý. Skill base hra, by the way. Skill base, by the way, skill base. Skill base, by the way, skill base. Proč? Dobrý, Lazdra, fakt ale 4. Dobrý, Lazdra.